Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to ze hry... Zapomněla jsem, jak se jmenuje. Counter-Strike CSGO. A my... tady zahrajeme deathmatch a pak se zahrajeme kompetitivku. Jak s tím souhlasíte? Promiňte, že kašlu, to neřešte. Tak, a začneme. Zápas trvá 10 minut. Já budu natáčet tak nějakých 30 minut, takže si můžu zahrát deathmatch, tak 2 kompetitivky, jednu, to je jedno. A nevím. Je to na vás. A Dust 2, no, tak nejlepší mapa na hře. Bombička. Jinak nejsem dobrý v tomhle. Tak moc neumím. Když můj brácha stoupá. Tak půjdeme chvět. Na začátku si takhle můžete nakoupit, a tady M4, ty vole, headshot. Ne, jo, tak jasný. V téhle hře musíte být jako nejlepší, nebo nějak tak. To bylo záru. Sakra, záru knifem. Já si nebudu nakupovat. Jo, yes, kill. Tak. Nabíjem zrovna. Aha, záru. No jo, dobře. Styl zezadu. Ne, spíš tady jako v tunelu byl. Dobře, jo. Sakra. To nic. Hele. Co se tady objevuje? Prd, headshot. To je vzadu. Sakra. Počkej, se vezmu tady sama. Dobrá zbraň. Není špatná. Jo, takhle hezky se. Slabičko. Sakra. To se nepovedlo. To je ze zádu. Hajdalák. Co? To je ze zádu přes celý longa.
Dobře, jo. Tak. Tu, já jsem se lek. To je všude na mě střílet. I u mě ne. Tu. Puhu. Pečo? Já jsem zastřelil. Teroristi vyhráli. Ne, my? Aha. My jsme vyhráli. 5 killů, to není špatný. Momentálně já bych to viděl na kompetě, že jsme se hráli. Přidáme dramatickou hudbu k tomu. Kompetičku. Jak máme tady chromcase, ale mám od toho klíč. Takže je to jako fakt v pohodě. Dobečekon. Tak dobrý, v pohodě. Mirač. No, tak tu sice neznám, ale v pohodě. Na začátku si nemůžu koupit M4. Takže to je takový blb. Teď mám aspoň tu pétu. Čeká se na hráče, na se 60 ne. Televize. Vše funguje pořád. Co měl to? Tak právě. Počkej. Co bylo? Tak to bylo hustý. Zahřívací kolo. Cože? Nepochopil jsem. Zahřívací kolo tohle. No? Jo? Jo, krásně. Co bylo? Sakra. Tak jsem jí teda měl dlouho. Co já tyhle on na mě utočí? Zápas začíná. Jak to, že můj? It's me. Hello. Kolik mám peněz? 800? No, tak to mám. Zápas začíná. Jdu za bombou. Rozbiju televizi.
O? Musí to zvládnout. O, dobře. Dobře, dobře. Ty vole. Jo. Dobře, Joši. Tak. Vyhráli jsme první kolo. Hraje se do 16. Počkej. Tak, 47 výšce. Si myslím, že vyměníme role. Vybereme policajt. Nebyla položená. A tak. To je lehký. Kostík v tomto kole hodil 3 granáty. To je fér. Tak. Výbušný granát. To se mi za začátku podal zvyky. Jak to? Jak to, že mě zabil? Ale bomba byla položená. Dobře, no. Dobrý fér. To ani neví, kdo má bombu. Teď kdyby ještě boukla ta bomba. To bych se teda zasmál. Jo, dobré, dobré. Tak. Guys. Right. Oh my god. Ty tohle. No. Ať to vyrovná. Kola třetí, tohle.
Mám bombu. Což je to hlavní. Pětka? Se, 4. Mám bombu. Já smrdel. Vypál. Everything is one. Right. Let's go. Fine. Let's go. Okay. Go A fast. Check city, check city. Blue, what the fuck? Blue plant. Oh my god. To prdele. Sakra všude. Nic, já se podívám, jak dlouho natáčím a pak se vám ozvu. Jsem zpět. Natáčíme teprve 17 minut, tak abych to vydal tak na 25 minut. To se natáčí. Jo, všem rozbol. Ze zárodu. Fakt? Jako fakt? Pokoru. Oni mě chtějí vyhodit. Něco budou říkat, tyhle. No, Maybe keep him for more break. no. To drop someone. No, nic. Jdem dál. To simuláčka. Ty vole. Alright. Vlastně, co budou říkat. Je, dva. Střelím hetku, ty vole. Let's go B. Vypadá.
Guys, no. Uh. Uvidíme. You, man. It's no guys. Protože kafe. Connect that chat. Já bych to pro dnešek ukončil a u dalšího videa čau. Teda dejte like, napište komentář a u dalšího videa čau.